5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte a vítejte u další topový dvouminutovky, kterou obzvlášť, pokud jste dali odběr vpravo dole, se zvonkem vpravo nahoře, vychytáváte pravidelně. Tady je další vaše přání, který jste si odhlasovali na Instagramu do dvou minut. Top 5 plus 1 nejslavnějších videopodvodů na YouTube. Jako byla hadí žena, tedy žena, která je napůl hadem. Ve skutečnosti bylo tohle video přímo na drzovku vykradeno z japonského filmu ze 70. let. Jak tenhle fake mohl dosáhnout 100 milionů zhlédnutí, nám prostě nejde do hlavy. Atomový stůl měl být speciální lifehack, ke kterému bylo potřeba jen nedostatečný počet cirek a pravděpodobně kouzlo, které je odpálilo na dálku i s nějakou tou malou nukleární náloží. Ve skutečnosti jde o fotomontáž jako vystřišenou z 90. katastrofických filmů. Dítě ulovené orlem. Mělo jít o vysluněný den v parku, kdy milovník ptactva natáčel orla, který si vybral za oběť bezbrané batole. I tohle video se stalo virálem a ano, i tohle video je fake, vytvořený za pomoci triků trojicí studentů z Univerzity Národního animačního centra v Montrealu. Ti měli vytvořit svůj vlastní trikový projekt. No, povedz se jim. Hýbající se socha svobody nám přijde jako ten nejvtipnější a nejprůhlednější fake. Mrká na nás nebo si dokonce poskakuje z místa na místo. Jasně, tohle někdo musel myslet jako vtip. O to méně pochopitelné je, že někdo takové scény prezentuje jako vážné věci, které se opravdu staly. Medvěd pronásledující cyklistu natočený přímo na GoPročko nazbíral na YouTube víc než 30 milionů views. To, že jde o fake, bylo poznat při tom, když medvěd běžel přímo za cyklistou na stezce. Mimochodem pochybujeme i o tom, že by tahle potenciální oběť byla tak v klidu a že by medvěd nedohnal. Mega skok s trefou do několik desítek vzdáleného dětského bazénku. Za tímhle podvodem stojí Bruno Kamerl, který zkombinoval několik kompozic. Člověka na skluzavce, trikový záběr postavy, co letí a pak spadnutí do bazénu, ze kterého Kamerl akorát vylézá. Někteří youtubeři si pak se skoku dělali legraci i v docela výživných parodiích. A co vy? Na jaký fake byste skočili? A jaký top 5 byste chtěli příště? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a u další topový dvouminutovky zase pozítří. Adios amigos, čus!